Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u piš, což je a věžba pomocí automatického psaní. No, my už jich máme samozřejmě několik za sebou, můžete se podívat do seznamu videí, který naleznete u mě na YouTube. A můžete si projít třeba stará vydání. No a já jdu ten pořad od 4. února, nicméně bude nám vlastně platit od doby publikování. Mám tady i karty poselství květin od Alenky Vojnovské, jednu si určitě dovytáhneme. No a já se jdu teď ladit na své odběratele. Teď jsem ještě koukal před natáčením, že další odběratelé přibyli, takže vítám i nové diváky a zahrnuji vás do všech těchto věžteb, to je přirozené, samozřejmé. Tak, se na vás trošičku ještě naladím a uvidíme, co nám tady vyjde za poselství pro nadcházející čas. Pro všechny ty, kteří se dívají na toto video. Zdá se, že je to všechno, ještě si to projdu. Je to všechno. Máme tady mrtvou představu, hasnoucí světlo, vidět skomírat, nadcházející úplněk, možnost, svírat pevně, haiku, matoucí předpověď a růžolící tváře. Ta mrtvá představa, která tady vyplynula jako první, mi přišla, že je jako nejsilnější poselství. Je tu nějaká mrtvá představa a ta mrtvá představa vám v něčem brání. To hasnoucí světlo je už jenom důsledek. To, že si sebou nesete životem mrtvou představu, která vám už nějak neslouží, zapříčinuje pohasínání vašeho vnitřního světla. A to se ve vašem životě projevuje tak, že vidíte věci skomírat, že se zaměřujete na to, co odchází, co není užitečné. Vidíte únavu v druhých lidech, spíš než abyste v druhých lidech viděli světlo, abyste viděli ten protipol. Nadcházející úplněk je něco, co máte využít k tomu, aby se to změnilo. Možná si máte dělat nějaké představy, protože konec konců představy tady jsou, ale mrtvé. Takže možná máte mrtvé představy nahradit novými. Svírat pevně mi chodilo čistě fyzicky. Svírat pevně ruce, svírat pevně svírače mi také chodilo. Může tady být nějaké čištění fyzického těla.
A zároveň tam může být i touha svírat pevně toho druhého. A to, že svíráte toho druhého pevně, představuje sílu toho, jak moc se držíte nějaké mrtvé představy. Že vlastně vy potřebujete celý ten proces jako uvolnit se z vnitřního sevření. Máme tady možnost, co znamená, že pro všechny vás je tady možnost něco změnit. A chodilo mi, když jsem to psal, i varianta možnosti, jakože těch možností je víc, jak se s touto věcí vypořádat a možná si také uvědomit více možností ve svém životě. Jo, že se často držíme nějaké jedné linky, namísto toho, abychom se naladili na různé možnosti. A pak si třeba jednu z těch možností vybrali. Jo, ale tady mi chodí, že máte nějakou jasně vytyčenou trasu, nějakou jasně vytyčenou cestu, té se pevně držíte, svíráte a tohle to jde úplně stranou vás. Haiku mi chodilo jako nějaký druh terapie, přečíst si nějaké haiku, meditovat si nad nimi, jo, třeba si pořídit nějakou knížečku plnou těchto haiku a vždycky si pro jednotlivý den jednu vybrat. A s ní si tak pobývat na srdci a sledovat, co ta haiku se mnou vlastně v životě dělá. Matoucí předpověď, tam mi chodilo doslova, že jste se chytili něčeho v určité předpovědi, ať už třeba tady na YouTube kanálu nebo na jiném. To už je jedno. Což přičemž to matoucí předpověď neznamená, že ta předpověď je špatná, ale že vás vlastně nějakým způsobem zmátla. Možná jste zapomněli, že to je obecná předpověď, že to nemusí znamenat, že vám se přesně všechno takhle stane. Asi bude chtít něco trošičku poupravit v té své vizi, té cesty. Může tam být touha podívat se na ty věci konkrétně, jako na ty svoje vlastní. Jo. A pak jsou tady růžolící tváře, které mi připomínají spíš něco na způsob studu. Jo, že stydím se sám před sebou, že jsem podlehl matoucí předpovědi, jo, že jsem vlastně sám sebe zmátnul, že jsem se nedržel své vnitřní pravdy. Tak takové poselství z automatického písma a ještě si vytáhneme poselství květin, co nám k tomu řekne. Hodí mi tahle brambořík zima a přečteme si to. Brambořík máme v knize vlastně jako i poslední kartu. Sluneční květina, vyzařování sebelásky. Člověk, který se skrývá a pokládá sebe za neviditelného, nevýznamného a bezlesku. Na mě není nic zvláštního, já přece takový nejsem. Miluje, když se může schovat, v hloubi duše však chce být viděn. Brambořík roste ve volné přírodě v horských výšinách a proto má sluneční sílu. Vdechování této energie posiluje duši člověka a utyží v těžkých životních situacích. Je květem pochopení a životní moudrosti. Brambořík říká, jasně poznáváš rostlinu nebe, zlatý třpit, který vše pokrývá, cítíš hřejivé paprsky slunce a vůni květu. Podívej se vzhůru a rozhlédni se kolem sebe. Jsi svěží a čistý. Paprsky pronikly hluboko do tebe. Nemáš už žádné pochyby. Jsi světlem. Hasnoucí světlo. Jsi světlem. Cítil jsi někdy takovou sílu? Nyní víš, že z tebe odešlo něco starého. Tvé světlo zaujalo více prostoru. Cítíš svůj dech, který má více zemských sil. Tvé těžké břemeno osudu je pryč. Ještě jednou se podívej na brambořík. Nemá mohutný kořen jako jiné rostliny, ale má sílu vyzařování sebelásky. Měj se rád, měj se ráda. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.